Uděláme boon. Budeme všichni zdraví. V tom boonu, fakt? Věříš s Kerkem nebo nevěříš? Jasně, že věřím. Jaký boon? Circle of Healing. OK. Máš expo víš co? Experience. Jo, ale nechci obra, protože jak hovno. Aha, tak... Si vylejš? Ne, nebo... Teď si dáš to. 2 boony na jeden totem. Hráč. Takže jo, ty chytráků, vole. Možná kdybych si místo Desperate Measures nebo Resilience vzal ještě Iron Will, aby mě neslyšel. No, bite the... No i když jo, Iron Will. The bite the bullet. Co mám dát, protože Resilience nebo Desperate Measures? Resilience, Desperate Measures ti dává víc. Jo, ale Resilience to je hodně objektivní, takže jo, běhání. Volno. To už nebyl, co? Je to pravda? Je? To pravda. A ještě si vezmu nějaký item. Vem si taky to, toolbox. Já vím, že ty si ještě tříš do důchodu, už to už nebudeš dát. Ale tak si. To je pravda. Já ještě přemýšlím na nějaký perky. Co bych si mohl vzít, nějaký Brikulosárny. Ne, nějaký OG. Vezmu si Hope. Vezmu si... Pěkná písnička. AI. Jo, vezmu Sprint Burst, proč ne? A dobrý, takhle. Hope, Sprint Burst, Circle of Healing a Windows of Opportunity. Ale jestli se nikdy nedostaneme jakoby do toho, že děláme geny, tak ten Hope jde do píči. No, bylo by dobrý, kdyby jsme zase hráli to DBDčko ve 4, to byla mega prdel, třeba když jsme hráli ještě s Vondrysem. Můžu napsat, kdo přijde. Vondrys by určitě šel. Já mu napiš, asi chci. Tak jo. A tak já nevím, jestli bude konat ten, že jo, bowling, a tak já mu napíšu. Co? Napiš Mara ve 17:30. Ty vole, 8 nových zpráv na Instagramu, jsem mě hodně dlouho. No tak to je asi celebrita nějaká. To jsem celebrita, jako to si musím dát nerušit, ty vole. Režim nerušit. Jo, Birmex mi psal, Grošíku, odveze s nás tam, jak jako nás. No počkej, spíš kdo půjde. Kdo půjde. Napiš jo, odvezu, ale nejdu s váma třeba. Jsem. Mám mu napsat, já nevím, ty půjdeš, mám mu napsat, že jsi hater. Ne, to nebudu psát. Jo, jsem hater, ale... Ne, No já jsem mu to říkal, že nechci piče na bowling. To je prostě aktivita, kámo, to bych jsem raději prostě... tak já nevím, jestli mám psát teďka Vondrysovi mám psát na 2 hry, vole, když stejně za chvíli s nima asi půjdu na bowlinku, když ty nepůjdeš ani. Fake friend se prostě pozná, no. Jirka mi poslal video, to je koko, tak vole, s tím jedním Ukrajincem, prostě 3 skinheadi, jak jsou na koledě, ty vole, zajímavý. Ukrajinec, jeden skinhead a Jirka, který mají taky ostříhaný, že jo, úplně. Tu pičo, tady zahraní trpaslík. Ale jsi dostal achievement. 14 panáků, ale držíme se. Jsou hovadák, se vždycky zdajou na ty velikonoce. 14 panáků, ty pičo. Já jsem zapomněl, že jsem z Velikonoce, tyjo, tak to veselé Velikonoce. Každý má jiný priority, no. To je Velikonoce, zrovna papež umře na to, že jsou Velikonoce. To je blbý, no, ale to se nedá nic dělat. Někdo asi nevyšupal, no, prostě. To je znovuzrození, ne? No jo. Na Velký pátek měl to. Bylo lepší. Neumřel v pátek, ne? Jo. Pátek, sobota, no 3 dny. Sobota, neděle a pondělí. Na Velký pátek dostal jakoby ryb, no a pak se zase respawnul. Prostě v pátek ho poslali do lobby a v pondělí mu vzali reboot kartu. Jo.
Pak ho namazlej jménem. A otáhli ho nikam. Sám, to jsem si myslel. To jste nepoznal, jo. A? No to jsi postral. Ona má resilience. Děcko, dajbal bych mu zmrdovi skurvenýmu. Já jsem ty vole se někam rozběh a nic tam nebylo. Co? Nelíbí si ti jo, Veskr? Veskr? Děláš si prdel, že tady je jediný ty vole. Všechů. Self-care? Ono to není tak rychlý ty vole, ty s těma perkama. Selfky? Self-care. No... Když je víc injurnutých, tak to bude rychlejší než normální Nevíš. healování. Nevíš, jak je self-care pomalejší než normální healování Metkita? To je podle mě 100%. No, to healování jim. Čo, Máro? Jo, Máro, Healování self-carem je 35%. S bowlingem. Názor. Já vím, že nejde. Nejde. No, Já jsem vole, říkal, a že kdo je jde systém. Homer Simpson jde. ale já jsem psal, ale nenapsal Howling Abyss. A tak jsem ještě jednou napsal mi... Jde hrát Aram asi, kámo. Ale pak když mi napíše Gavano, tak řekne, že o ničem neví. A že chce. Vůbec. A Patrik jde. A odvezeš nás tam, že jo, kdo si. Jo, odvezl klidně. A Patrik jde. Jo. A incesták taky. Incesták. Filip. Jo. Chvíle incestáku. Ty vole, já to netrefil, to si až prdel. O ne, on se netrefil. On ne, on se netrefil. 3 metry od matračky. Jsem ho potkal někdy ve středu, Jiřího. Jiří od Sabalku. Nevím, Co? čeho neznáte. Ne, nic. To vlastně neznáte, to nedává smysl pro vás říct Sabalka. To je cigoš prostě. Ježiš, toho znám. Toho taky znám. Ten se mnou chodí na lodníka. Neblbni. Ten chodí na vodníka taky. No, Na vodníka. Na vodníka. No nic. Neblbni ty vole, na vodníka chodí. Neblbni. Hej, ale on vždycky chytne prostě, ty vole, co to je za abilit, do piči kokot Vesker, ty vole. Ten měl zůstat v no, víš ne. No, Co jasně. brečíš, děcko? Od Etě. Resident Evil, tam měl zůstat. Ti co ví? Ti co neví. Ty mrčko, neblokuj mě! Jo, Maro, od 28. jsou, to je asi Jo. přečtu. Jo. Wargames nějaký. Čau chlapi, berte hit, nemůžu. Jo. Ježiš, díky. Počkej, já jsem na Deadhooku a ve mně, ty vole. Já vás nesnáším, já Ježiš, fakt to bych randomama. nechtěl, To je to horší než, to je horší než randomama, ty vole. Tak jdem na bowling, ne, už já už nechci. Jsi strašný noob, ty vole, nevadí. Jdem na bowling už ne. Jo. Nulu jsem dostal. Na Iri... Počkej, co jsem... Ještě. Iri, ty pič. Iridescent, jo, jsi tam, mám pocit. Jo. Jo, tam jsem se dostal, viď? Ne, tak byli jsme Iridescent, já mám achievement za Iridescent jedničku, kámo. Tam nevím, jestli jsem byl. Ale dostal jsem se společně do Iri. To bylo ještě, když jsme hráli s Mandrisem. No, a to bylo, kámo, dobrý, mě to jako bavilo, když jsme se jako snažili. To bylo hodně To dobrý. tak bylo. Tak on je takový nerdík. Jo, ale on je jako hodně dobrý ve hrách, jako co hraje. Je, no. A víš. No jasně, že vím. Ti co Tak ví? kolik to? Ty jsi se zeptal 0,04 mm, kolik to je milimetru, jo? Jo. Tak bych řekl, tak nějak no. Mhm. Tak Maro- měření. Mora bych ti připomněl, že jak jsme hráli Triviador, neboli dobyvatel, tam byla otázka, kolik je 1000 mm decimetru a ty jsi řekl 1. Takže
Nebo jaká otázka tam byla? No to jo. Ne. Jo. Če, no. A jo? Ne. Dobře, teď dobrá tohle. Nebo co se stalo? Jedna V1. Teďka nemůžu teďka hrát Ultra Kill, ale... Jo, určitě šultrek. Počkej, dobyvatel, to je to, co jsme hráli někde na tom lyžáku. Jo, na ležáku. Tam se Ale to- teď je nový dobyvatel, teď vypadá úplně na píču. No jen... Co se tam stalo na tom dobyvatelu? To byl faily, ty vole. No, to bylo. Byli Co? tam vlzíčkem a... Kde jsme tam ještě byli? Karel čtvrtý něco, nevím co ale. Nějaký fail, Karel GG Alkana, GG. Taky bych chtěl, aby mě prostě jebal Kadeš čtvrtý teďka prostě. Je to pravda? A neslyšíš to děcko. čtvrtý. No dám M1 Warrior. Aby tě pojebalo ty mrtví. Či ty Tak nejsi... jo, No. pojď. Dobyvatele. Teďka nemůžu kam... Nechat být. Jo, můžeš. Když počkáš 7 minut, tak půjdu. Jo, 7 minut. Tak Tak já, jsem tady chareta, nebo co? já jsem teďka Ultra Kill hráč. Nechat být. A chceš... Jít do píče? Jdi do píče. Chceš jít do píči? Nechci, kámo. Jsi chytrák, vej. Víc než... Já jsem chytrý jako radio. Ti co ví? Ti co ví? Mango, mango. Wow. Dal nějaký update, ale je to mnohem horší, že teďka nevím, jestli jsi ve hře nebo v lobby. vole. Já vím. Grošíku, nechceš taky dobyvatele? Nechci. Tak taková myčka, ty píčo, takovej loket bych mu najebal, on má prostě Prosmana. bambuzo z ničeho nic. Rosmana. Rosmana, Já vědomost čerpám z knížek. Mhm. nechat být. Co bej? A to jsi říkal jednou ty Grossi, ne? Že máš vědomosti v hlavě všechny. Já. No? Já si pamatuju, že říkal, že většina No, no, no. váhy je v vědomostech. To si pamatuju taky. Cože? Že co? Většina tvé váhy, že je v vědomostech. A ty zabil, kámo, to je dobrý. Většina váhy je v vědomostech. No, že... Většinou z tvojí váhy máš prostě ve vědomostech. Tak to si nepamatuju takovou píčovinu, ty vole. Asi nemá. Tak A to bylo dobrý, kámo, to bylo mega prdel. asi zhodnul od té doby ty Dobrý, vědomosti. Kde prostě? Takovou píčovinu, ty vole. Jsem byl. Ne, to je dobrý, To kámo. je jediná. Kde jsem to řekl? Já si to vůbec nepamatuju tady tu píčovinu. Myslím, mě si to někdo říkal. Tobě? No. Ale Ne. To se nepamatuju, já si pamatuju už jenom Lakers, ty vole. Jako Lakers? Lakers. Znáš? Ti co ví? Lakers znáš. Znáš? Lakers znáš? Já hrál basketbal, Lakers znáš? Jak zabili Ne. Kobeho, tak jsem s tím seknul. Jak ho se střelili v tom letadle. To se stalo, no. Úplně jiná hra od té doby. Co se střelili. jo. Poslali na něj, no. Pasou Torpédo. lupně. Ty vole, 22 Bloodshot Eye. Jak se těšíte zítra do školy? Krásně. Těšíte se do školy? Ti co ví? Těším se. Jo. Až půjdu domů. Strašně moc. Si popíču Strašně vždycky budu. moc, ty vole. Si popíču vždycky budu. Strašně moc. Co to Já jsem si říkal? na poslední chvíli změnil set, jestli jsi si všiml. To je všemo. Tak bystrý já nejsem. To je pravda? Kajko. No, Kajko. no. Byl jsi už na koledě? Cože? Byl jsi už na koledě? Jo, jasně. To je dobře. Ti co byli? Kolik vajíček? Dost. Nekecat? No had. Jinak zákaz. Aha. Aha. Big má, ne? No ty vole. Tady ten event. Hele, Hex. Hexí.
nějaký stealth killer. Meissners nebo tak. On se mají. Kejkou? No, Kejkou? Dahaj už. Jak hrám puky. už pracuji na tom. Poprdel, jestli bych jsem debil. Cože to měl za toto? To nevím, to se dozvíme po hře. To se dozvíte. Je to traper, ježiš, to je trapák. Ježiš, vole. Tak tady to, jestli teďka neescapneme, tak jsme fakt nubové. Počkej, jak to mě, že to trap to mě damage. On má nějaký edor, že když zaklapneš... Joj, ty jsi debil, ty to nehraj, blbečku. Co jsi říkal? On má nějaký edor, že když zaklapneš tu jeho trapu, tak ti to dá damage. No Bladyko, jo, to si pamatuju. Jo, tady zrovna jedna na paletě úplně. To je za ne, nemačkat. Nechat být, nechat Když být. to disarmnu, když už mám health state dole. To už je jedno. Leave it be. Když jsi inžurnutej, tak to můžeš disarmovat a nic to nedělá. To už tě nechá být. Jako docela cringe, jako, ale... dobrý. Nechal být, nechal být. Kejkou? No, Ale hlavně koukat na Nechal zem. být to taky, jo? Opatrnost. Úplně jsem original s tím sprint burstem, úplně dostal react děs. A já tady teďka nevidím ani jeden normální gen, jenom ty vole na tankování. Já jsem dostal mapu, kam. Jo, na tankuju si to. Dobrý, já mám tady jeden normální gen. Je to ten u traktoru. Tady byl on se inžurnul, teda. Já si vím, který myslíš. Ten ve stodole. No. Dobrý, mám i ready sprint To je burst. okolo. Je tady přímo u toho traktoru traktor. já- Ty pičo, teď mě sejmnul strašně ten perk. Fajný. Který? Jak proskočíš o 20% rychle to. Jo. To je od Larry Croft, ne? Nebo někoho Jo, takového. jo. Tu mám tučku. Fajný. No, jmenuje se to tak ne, ty vole. Myslím, že jste čte finesse, No. ale to... S výslovností tady na mě budeš dělat chapa, jo. Kejkou? no. Se vypnul utraky, jo? Skoro. Je, ale proč ty mrtky nic nedělají, kam? No dobrý, už jsou tady. Už mi jdou pomoct s genem, vole. Ty kundelíny. To jsou jak cigáni, prostě sorry not gonna work, jak mechanik VTAčku, kámo. Čau bejci, čau. Nazdar. Ain't gonna work. Jste mechanik GTAčku, jsou jak cigoši. Ale umřel jsem v rohu, myslím si, že jsem zahrál nejvíc času a ještě jsem umřel v rohu. Ty jsi Jak debil, to, veď? jak to, že jenom jeden gen? To už má být jeden gen zbývat, vole. No, jako zahrál se celkem hodně času, ale tam ty mrtky nic nedělali prostě. To jakože for, jakože Francie. Yep. Ti co ví? O plný kanister jsem přišel kvůli vám, ty vole. Kanistr, máš lava kanistr. Jo, ty mutka. Ty batko. Let's go. Ty matko. Neříkej,